dořídíme ještě po koncertě, ale můžete taky, protože tady zůstává, no. Viktore, to stačí, jak to neleze moc do hlavy, vole. Mistr Milan Holtman! Mimochodem je svobodnej a bydlí s maminkou, takže Holtman je. Já taky. A pokud přítelky. On se na něho starej teda, to je pravda. A ty holky. A kolik pečovatelku betonkovou šlívnu. Plíny a tak. Takovou malou, nevěrnou holku.